Takže čau lidi, vítejte u dalšího videa dneska, etapa číslo 16. Dneska je to teda znovu sprinterská etapa, nebo možná už trošičku i do klasiky, protože v závěru tam bude menší kopec. No a takže dneska Alaphilippe bude mít velkou příležitost dneska vyhrát etapu, samozřejmě pokud Marcel Kittel pojede dobře, tak samozřejmě také. Takže dneska půjde do úniku Gaviria a Marcel Kittel. Takže naši dva sprinteři. Several riders are attempting to break away. No a je to hlavně z důvodu, že s Kittlem samozřejmě potřebujeme nějakým způsobem stahovat a Marka Cavendishe. No a zároveň, kdyby se nám poštěstilo, tak samozřejmě vyhraná etapa by nás vlastně posunula rovnou do zeleného trikotu. A to právě chceme. I ta ztráta tam je, ale není zas tak velká na to, aby se nedala sjet. A myslím si, jestli dneska znovu nás nechají a ujet. Já se tady rychle podívám, jestli tady má někdo malou ztrátu. Nemá. Vettler má nejnižší a to jsou 2 hodiny. Takže by nás v pohodě mohli nechat, myslím si. V minulé etapě Bob Jungels teda vyhrál. A naprosto. Ano, byla to pro mě opravdu asi jedna zatím z nejlepších etap. No a jak můžete vidět, tak už se dostal na 11. místo, ztrácí 9 minut na Chrise Froomea. Já nečekám, tady to stáhne, ale myslím si, že třeba do té desítky, kdyby jsme se dostali, kdyby to bylo opravdu pěkný. Třeba jenom třeba na to 10. místo před Pierre Rolanda. Takže no a zároveň teda Bob Jungels získal vrchařský dres, na co se taky podíváme. A má náskok 9 bodů na Quintánu, takže to je slušný. No a to znamená, že vlastně dneska náš tým jede ve dvou. Máme dva trikoty, jak bílej, tak puntíkatej. Oba by měl mít teda Bob Jungels, ale jelikož má na své puntíkatý, tak bílý dres veze teda Alaphilippe. Takže, no a zároveň teda, když je dneska 16. etapa, což znamená, že už se vlastně blížíme ke konci letošní Tour de France. No a pak teda se zase dostaneme k tomu našemu týmu, který už jste určitě viděli. Jinak dneska by měly být z cyklistiky 2 videa. A to, že už mám natočený i sestříhaný tu ukázku z těch pro cycling manažerů té série, co vlastně je na Steamu, co znamená 2012 až 16. Tak, ale my než se teda dostaneme k závěru, protože tady vidíte, že vlastně celou etapu nic nebude, tak si řekneme, kdo teda vyhrál 16. etapu na Tour de France ve skutečnosti. No a určitě vás potěším, protože pokud jste neviděli závěr, tak vyhrál Peter Sagan před Kristofem. Třetí Dale Enger, čtvrtý Degenkolb a pátý Matthews. Takže znovu velice těsný finish. Peter Sagan vyhrál, si to doufám říct, tak o 2-3 cm. Takže to bylo opravdu na hraně. No a žlutý dres, stále Chris Froome, tam se stále nic nezměnilo. Takže my se teda pojďme podívat zpátky do etapy a to rychle zrychlím, že tady stejně nemáme nic
Máme 18 minut už na skok. Takže, že by nás peleton opravdu opustil, bylo by to skvělý. No a já doufám teda, že Marcel Kittel přejede ten malý kopec, co tam vzadu je. Ve skutečnosti měl Marcel Kittel veliký problémy, dojel s velikou ztrátou. No, tak doufám aspoň tady, že se mu to povede. Tak, už máme 24 minut náskok, takže si myslím, že dneska znovu ten únik vyjde. No a zároveň teda, do závěru máme velikou šanci. I kdyby Thomas Veklar nebo Dechen nebo Brandl něco chtěli udělat, tak my tady máme Gaviriu pro Marcela Kittla, který mu může rozjet spurt, což je samozřejmě skvělý. No a zároveň přece jenom ve dvou se to líp táhne do toho cíle. No a možná bych zkusil ještě v závěru někde zkusit v závěru třeba ujet s Bobem Mankosem. No, když spíš radši s Alaphilippem, ten má větší šanci na to někam ujet. No a možná se pokusit třeba znovu stáhnout pár vteřin na Chrise Froomea. Samozřejmě teď vlastně Dan Martin už náš lídr nebude, už bude jenom domestik, ale teď právě váhám, jestli dát Boba Engelse, přece Boba Engelse je v horách daleko lepší. A nebo právě Alaphilippa. Alaphilipp, když se podívám, jak má 75 vlastně v horách, ale na ty menší kopce, na ty klasiky, má 72, což je skvělý. A Bob Engels má 77-88. No a tak se nejspíš počkáme do další vrcharské etapy, protože tam už to bude velice zajímavý, že tam už se bude končit, tam se bude končit už na kopcích a ne pod kopcema. No a tohle, teď jsem to udělal schválně, aby Gaviria nevyhrál. Samozřejmě 20 bodů Marcel Kittel potřebuje. No a vrchářská prémie nás vlastně ani nezajímá. Takže my se pojďme vrátit do peletonu. Ty to mají sprinterské prémie ještě hodně daleko. Což znamená, že tady budeme na vrchářské prémie daleko dřív, než oni u té sprinterské. No a co z hravy teda, kdo z těchto těch tří lidí vyhraje teda a vrchářskou prémii? Samozřejmě asi Marcel Kittel, Gaviria to nebude. Takže, omlouvám se za menší střih. No a vrchářskou premiéru, teda víte, že o ní nikdo nebojoval, přece jenom je to pouze jeden bod, pro který si teda nakonec dal to Veklar. No a Brandl teď nastupuje. No to bychom si měli dát pozor. Teď nastoupil Veklar. No, na tohle pozor, se rychle podívám do peletonu, kde se sprintuje teda už o tu prémii.
Jen chci vědět, koliká to dojede. Marka nemůže vypadat tolik. A mu bude patřit šesté místo. Takže se zase podívám, proč klasicky si to nepamatuju, za šesté místo je 10 bodů. To je blbý, to je blbý. No ale my potřebujeme vyhrát dnešní etapu. No a taky, aby Marcel Kittel samozřejmě měl dost sil do toho závěru. Takže projíždíme. No a odpadá nám Thomas Dechant, takže tomu se tady vůbec nedaří. Odpadá nám Gaviria, takže Marcel Kittel už jede sám. No a nejspíš necháme to. Necháme je to samoceného. Hold nevyhrajem. Ale... Leclerc si nastoupil teda v ten pravý čas. No a... Pro něj teda je to krásné první místo, první vítězství. Marcel Kittel si teda dojede druhý. A Gaviria, ty už to asi ze sebe nevymáčkneš, to je škoda. Ale Marcel Kittel teda druhý, třetí Brandl, čtvrtý Gaviria, pátý Dechant. No a teď už teda tady máme peleton, tady máme opřed Chrise Froome. Takže si myslím, sice jsme etapu nevyhráli, ale... myslím si, že teoreticky bychom mohli jít do zeleného. Kittel získal 30 bodů. Takže dejme tomu z prémí 50. Kámen, když už teda stáhnu 10 bodů, takže máme 40. To by nám teoreticky mělo stačit. Takže pokud... Teď musíme teda doufat, že Marka Veniš nepřejede a nepřejede si pro další body. To by nám teoreticky mělo stačit. Takže teď už teď jdeme a dáme naše borce teda dopředu. Zkusíme teda nasadit za nějaký tempo. Kromě teda Toma Bonena, ten by to stejně tady asi... No. Ten by asi stejně odpadl, ale teď dáme ho tam. No a zkusíme teda Marka Cavendishe teda odpárat. On je teda teď hodně vepředu, ale myslím si, když Tony Martin zabere, no a teď tam jdeme my. Sice ještě tam máme Alaphilippa. No a zkusíme teda s Alaphilippem teď nastoupit. Teď jak se vlastně bude spurtovat do kopce, to by mělo Alaphilippovi stačit. No a dopředu jde Greipel. No myslím, že tady nemáme na co čekat, jdeme prostě do sprintu se všema lidma, co máme vlastně v týmu. No a jsem zdravej, kdo teda vyhraje? Mark Cavendish vypadá hodně silně, Swift také. No ale Mark Cavendish bude to mít hodně dlouhý spurt a Dan Martin! Marka Vendišovi dochází síly. No ale není jediný, protože tady Alaphilipp už také nemůže. Marka Vendiš teda skvělý spurt a dojíždí si pro šesté místo. Alaphilipp desátý. No v jeden moment Dan Martin tam byl hodně vepředu, ale také mu došly síly. No ale teď jsem zdravý hlavně, jestli teda budeme mít zelený dres. Takže vítěz teda Thomas Leclerc. Tak ve žlutém je Chris Froome. Tady se ke nic nemění a vrchařský dres teda stále Bob Jungels. No a zelený dres Mark Cavendish, takže nám to nevyšlo. O 12 bodů, jestli počítám správně.
Takže Bob Wrangles stále teda v bílém. No a náš tým už má hodinu a čtvrt náskok nad týmem Sky, takže jsme zatím nejlepší tým. Takže aspoň jako tým se tady vedeme nejlíp. No a myslím si, že jsme i nejaktivnější tým, přiznám, v každé etapě. Myslím, že jsme zatím měli po každý někoho v úniku. No a když se teda podíváme, takže tady jsme stále 11. Tady teda Kittel už v příští etapě, no i když pojďme se podívat. Tady je teda vrchařská etapa, tady tam Kittel mít šance nebude ani pro tuhle prémii. Pak je časovka, to také nic. Tady myslím si, že Kittel taky nepřejede, tady ten kopec, tady asi taky ne. Takže pak už poslední etapa. Poslední etapa v Paříži, kdy Marcel Kittel má teda poslední šanci na to získat zelený dres. No a myslím si, že kdyby jsme s ním vyrazili do úniku, sebrali tu prémii, pak se s ním vrátili, tak bychom vlastně měli, kdyby přijel Cavendish sedmý, tak by měl 8 bodů a měli by na úplně stejně bodů. No a v závěru by teda Marcel Kittel musel porazit Marka Cavendishe. Takže tam to bude taky hodně zajímavý. Takže 17. etapa, když se podíváme, tak je to opravdu zase hodně kopcovitá etapa. Bohužel my tady nemáme nikoho z našich. No a klidně mi teda napište, co byste teda na mém místě teda dělali. Samozřejmě nejspíš půjde Brambilla do úniku, protože Bob Wrangles už nejspíš nepustí. No a zároveň teda Štěbar, Kittel, Gaviria a Bonen, tyhle čtyři můžete taky vyloučit, protože ty nepřijedou kopce. Což znamená, že nám zbývá Tony Martin, no, to je spíše domestik, že bychom použili do úniku. No a pak teda Brambilla, Alaphilippe, Youngles a Dan Martin. No, ale i tak, ten závěr si myslím bude hodně těžký. Ona, troufám si říct, že Chris Froome tady bude hájit žlutý dres. Ale bude to velice zajímavý. Přece jenom, když se na to podíváme, tak Froome, Quintana, Contador, Porte, Nibali, Aru, dejme tomu Rodriguez, Mollema, Zakarin i Roland jsou skvělí vrchaři a nejspíš si to rozdají. V dnešní etapě, teda v zítřejší etapě, takhle. Takže pro dnešek je to teda všechno, já doufám, že se etapa líbila. No a zítra se teda zase uvidíme, takže zatím čau.